Takže ahojte, já vás vítám na moje nového videa. Dneska si znovu pozrieme item shop, takže čo tu máme? Fúha. Snowfoot. Fúha, ten je namakaný. Pekný, no. Pekný. Ten je vážne. Ten je vážne. Dobrý. Ku nemu to je asi krompáč. Tento je glider junk yet. Tam to je jungles, ne. Čekajte. Ne. Tam to je Sash Sergeant. Sash Sergeant. Three Spider. I hear it. Living large. Again, show. Takže máme tu teda nový skin, je to tento, je to vážně pekný skin, ukážem vám ho ještě raz. Dobre, takže já se s vámi loučím a u dalšího item shopu, čaute.